Tak jo, tak já vás tady všechny zdravím. Doufám, že se vám to dneska bude líbit. Budeme tady mít tak hodinu a něco šachy. Vidíme, jak vás to bude bavit, jak budete reagovat a podobně. Dneska máme téma výměny, takže já bych se vás chtěl zeptat dříve, než vůbec začneme s nějakýma konkrétníma příkladama. Co víte o výměnách? Víte nějakou zajímavou věc? Třeba co vyměňovat, proč vyměňovat, jak vyměňovat, kdy něco vyměňovat, kdy něco nevyměňovat, cokoliv z tohohle toho. Máte nějakou představu? Nebojte se říct úplně cokoliv, to je, proto tady jsme. Tak třeba když máme víc materiálu, tak je dobrý vyměňovat, aby jsme měli tu převahu, aby jsme měli větší převahu. Jasně, čili tady to, jo, super, chválím, tady to je taková jedna z těch úplně základních věcí, že jo. Čili když máme materiál navíc, že jo, čili kdybychom měli, když tady v té pozici černému prostě seberu dámu, že jo, tak všechno chceme vyměnit a pak se vyhrajeme s dámou navíc, ne? A tohoto plus minus funguje téměř vždycky, že jo, čili když máme třeba figuru navíc, tak je nejjednodušší, že jo, to převíst do koncovky, ne, kde s tou figurkou navíc většinou velmi jednoduše vyhrajeme. Čili jasně, tady to je super. Z toho taky vychází, že když máme třeba figuru míň, tak většinou chceme měnit co? Pokud vůbec. Čili kdybychom prostě začínali se střelcem míň třeba, jo, tak pravděpodobně spíš půjdeme jako dát, zkusit dát mat nebo něco, ale když hrajete třeba... Co je slabší figury za silnější? Jasně, čili když máme nějakou slabší figurku, to uvidíme dneska několikrát, když máme slabší figurku, tak ji chceme vyměnit za soupeřovu silnější. To je taky strašně důležitá věc. To, co jsem chtěl říct předtím, je, že když máme nějaký materiál míň, tak dost často se vyplatí vyměňovat pěšáky. Dokázali byste říct proč? Třeba už to asi pravděpodobně všichni víte, jo, ale tak vyplatí se to zopakovat. Proč chceme vyměnit pěšáky v nějaké takové situaci? Tak aby třeba, když se dostaneme potom do koncovky a nebudou tam žádný pěšáci, tak s tou figurou nám navíc nám ten mat nedá. Přesně tak, to je ta základní logika. Člověk, když máme prostě, kdybychom hráli věž a jezdec proti věži, tak to je remíza, ale když k tomu přidáme dva pěšáky, tak ty dva pěšci prostě projdou, že jo? Protože bude podporovat ten jezdec navíc. Že jo? A my s tou věží to neubráníme. Člověk, chceme měnit pěšáky, když máme nějaký materiál míň. A ještě teda další věc, a to se vám možná někdy stalo, a když jsem byl trošku slabší hráč, tak jsem s tím měl třeba problémy. V podstatě kdykoliv v šachách, nebo téměř kdykoliv, když v šachách něco vyměníte, tak dost často něco ztratíte. Třeba hrozně častý je tohleto v zahájení. Když zahrajete jakoukoliv variantu, a nevím, co hrajete za zahájení? Jakýkoliv, řekněte. Zkusíme vymyslet nějakou variantu, kde toho bude fungovat. Dámský gambit. Dámský gambit, jo? Tak zahrajeme dámský gambit. Ten jsem vám dneska chtěl ukazovat jako jeden z příkladů, kde se ty výměny třeba můžou hodit. A přijatej nebo odmítutej? Přijatej, takže třeba přijatej dámský gambit. Tak kdybychom zahráli třeba tohle, to OK, bílej zahraje příklad E3 a teďka zkusím vymyslet nějakou variantu, kde to bude relativně jasný. Jo? Tak kdybychom zahráli třeba tohle, to a teď by černý měl zahrát jezdec F6, že jo? A černý by se rozhodl, že vymění střelce tady v tom případě. Zahraje střelec B4. Pomůže mu to tady tenhle ten tah teďka? A pokud ne, tak proč? Ať ten bílej zahraje v podstatě jakýkoliv rozumný tah, jo? Čili jeden z těch dvou, tak to tomu černému moc nepomůže, ale proč pak? To je hrozně častá věc v zahájení, kterou... Protože si bílý vyvine další figuru. Jo, přesně tak, že si bílý vyvine další figuru. Čili když uděláme třeba tohle, představíme střelce, tady to je vidět nejlíp, tak když se to teďka vymění, tak jsme vlastně ničeho extra nedosáhli. Jo, sice jsme možná vyměnili, dejme tomu, tady toho střelce, který teďka nic nedělá, ale vyměnili jsme ho za figuru, která teď taky nic nedělá a naopak jsme tomu soupeři pomohli. A podobná věc je téměř v každém zahájení. Kdybyste zahráli třeba úplně, nevím, skotskou třeba. Když zahrajete skotskou a zahrajete D4, ne?
Tak to se určitě, to už jste určitě viděli tu pozici několikrát. A pokud to hrajete sami bílejma, tak určitě jste rádi, že by vám to černý sebral, ne? Že si vyvinete další figurku. Čili vždycky, když v šachách vyměňujete, tak si musíte dávat extrémní pozor, protože většinou v těch výměnách, a to dneska i taky uvidíme v těch příkladech, tak se pozná silný hráč. A je taky docela častá chyba, a to se vám třeba taky nikdy stalo, že když hrajete a soupeř chce remízu, tak dost často jako všechno vymění a doufá, že to skončí remízou. Přičemž tohle je jedna asi z nejhorších strategií, jak hrát na remízu. A pokud jste silnější hráč, tak většinou tím vyhrajete hrozně snadno, protože vy vyměníte ty figurky, které vy chcete, za ty soupeřovi, který ten soupeř potřebuje, a vyhrajete. Samozřejmě můžou být nějaký příklady, kde to jako se fakt úplně všechno vymění a není moc o co hrát, ale většinou to funguje tímhletím způsobem. No a my se podíváme na pár příkladů, čili začneme tady touhletou partii, já vám to sdílím. Čili vidíte Němcovič Rubinstein? Předpokládám, že jo, ale radši. No, vidíme. Jo, jo, super. Čili znáte asi oba dva hráče, ne? Předpokládám, aspoň trošku. Víte něco o Němcovičovi? Je možná známější, nevím. Napsal takový knížky. Hrozně populární dneška. Ví někdo? Je po něm pojmenovaná jedna varianta indický. Mm-hmm. Jasně, Němcovičová indická. Super, to se hraje do dneška, to je jedno z nejlepších zahání, co ten černý má proti D4. Jo. Napsal třeba knížky Můj systém, Blokáda a takový dvě. A Rubinstein, víte něco o Rubinsteinovi? Od něj dneska uvidíme, myslím, dvě partie dokonce, ale... Jednu variantu pojmenovanou po sobě ve francouzský? Jo, třeba, jasně. To je která varianta? Vzpomeneš si jaká? Čili, co teď zahraje bílej, aby to bylo Rubinstein? Jezde C3. Já myslím, že to je jezde z D2, ne? Je Rubinsteinova. No a ono to je ještě jezde C3 a D krát E4, to je taky nějaká. Jo, takhle, jasně, ještě tohleto. Mhm. Jo, jo, to se taky může takové jmenovat. Jo, jo, to se taky dá. Taky se to dá takové pojmenovat. Čili, tohleto jsou hrozně silní hráči na tu dobu. Ale bílýmu se tohleto velmi nepovede. A my se z toho pokusíme poučit. Čili tady se hrálo nějaký zahájení, to nás relativně nezajímá. Ale když se teď soustředíme třeba na ty výměny, tak teď uvidíme tu ten první příklad, co jsem říkal. Teď ten černý zahraje D5. A všimněte si, že tady začne za chvilku vyměňovat ty figurky. Že tady se vyměňují tihleti koníci a teď se vyměňují dámy. Čili to vypadá, že to pravděpodobně třeba skončí remizou, protože se prostě to všechno vyměnilo. Ale právě, když hrajete, tak buďte šťastní, že se něco takového děje. Pokud vyměníte ty správné figurky, tak se na tom většinou moc dobře. Ale ten černý teďka docela ztratil v tom zahájení, si myslím, protože táhnul zbytečně dvakrát tím jedním koníkem, vyměnil zrovna docela špatné figurky. Tou výměnou dám teďka pomohl by jí, může dostat věšku do hry. Dalších pár tahů, teď ten bývej, pokud si dobře pamatuju, zahrál moc pěkný tak, zahrál tohleto, čili se tady snaží trošku zneutralizovat vývin toho jezdce, a když přijde B6, nebo kdyby přišlo B6 zase, tak může zahrát třeba C4, že jo? Pak dostat jezdce na D6, tím by mohl získat dvojici střelců. Přišlo toto, a teď přišlo G3, moc pěkný vývin toho střelce. Tady chce chytnout věž, přišlo A6. Sg2, jezdec A7, a teď pokud se nemýlím, doufám, tak máme ten kritický moment, ano, a on zahrává jezdec C6, tak. Takže víme, že bílý zahrává jezdec C6. A teď je na vás, já vám dám třeba chvilku času, zkuste se zamyslet, jestli jezdec C6 se tomu bílýmu povedlo, nebo ne. A popřípadě z jakého důvodu?
Čili jestli to je dobrý tah, tak zkuste říct proč. Jestli to je špatný tah, tak zkuste říct proč. Je to dobrý tah, protože když to vezmem, tak to vezmu já střelcem a střelec Čili to nutím toho krále jít někam sem, jasně. Proč je to pro mě výhodný tady toho? Proč si to myslíš? Protože jsem mu znemožnila rošádu. Mhm. Jasně. Může udělat jenom fejkovou. Jo, může udělat jenom fejkovou, umělou rošádu, přesně tak. Rozumím ti. Má někdo jiný názor? Myslíš si někdo něco jiného? Já bych řekl, že je to spíš špatný tah, protože se ten černý rychle vyvine a ta výměna pro toho bílého není výbor dobrá, protože vlastně se bere se střelec D7 dá, pak se zase promění, no a když půjde ten král na F7, tak už má vlastně něco jako rošádu, dá věž D8 bude, myslím, že bude trošku rychlejší než ten bílý a pořád to bude spíš tak vyrovnaný a myslím, že tohle to spíš pomůže černýmu. Jo, jasně. Takže tam my máme v podstatě ty dva názory a to jsou naprosto logické věci tady tohleto. A teď je otázka, která z nich je na tom správně. Přičemž teda jezdce C6 je špatný tah. Jo? A tady se dá vlastně použít jedna z těch základních pouček, když měníme ty figurky. Vždycky, když měníte figurky, tak se snažte vyměnit svoji horší za soupeřovu lepší. Uvidím, že tohle nebude platit úplně vždycky. Můžou být nějaké výjimky, na to se taky podíváme, ale téměř ve většině případů tohle to platí. Čili, když si vzpomeneme na tuhle tu poučku, tak který z těch koní je lepší, ne? To je jasný, že ten může. Čili já vlastně nemám moc velký důvod toho jezdce vyměnit. Čili to je ten hlavní důvod, proč tenhle ten tak je špatný. Tenhle ten jezdec, ono to možná třeba vypadá, že tady jako nic extra nedělá, ale on vlastně znemožňuje tomu jezdci, aby se pohnul. Protože když se tenhle ten jezdec pohne, že jo, tak ten tady může dostat nějakou viduličku, což by mohlo být dost nebezpečný. Zvlášť když si třeba představíme, že by udělal rošádu, že? Tak potom, co vyvine toho jezdce, tak tenhle ten tak pravděpodobně získá nějaký materiál, že jo? To nebude moc dobrý. Takže tady ten bílej má zahrát v podstatě jakýkoliv jiný tah a stál by výrazně líp. Čili když bychom třeba udělali rošádu a jenom si pomaličku připravuje nějaký náš budoucí plán, což by mohlo být třeba získávání prostoru tady nějakýho, abychom zabránili třeba E5, nebo bychom mohli tady nějak zkoušet napadat potom ty věžky. Po případě můžeme zkusit třeba tady zablokovat tyhle cty a potom někdy v budoucnu připravit nějaký takový tah. Dá se toho tady vymyslet spousta. Každopádně přišlo tohleto. Rubinstein to samozřejmě vyměnil a teďka přišel král F7. No a teď má teda tu fejkovou rošádu, se mi celkem líbí tady to pojmenování. Je to pro něj špatný nebo ne v té pozici, že má tu fejkovou rošádu? Za mě je to dobrý. No, proč pak? Protože zahraje třeba věž D8 a zase to bude výhodná výměna pasy pro něj. Jo, ten sloupec pak získá. A ten král se mi docela i líbí, že stojí možná i líp na F7 než na G8, i kdyby teda byla ta normální rošáda. Výborný, přesně tak. Tady už máme vlastně koncovku. Kdyby tady byly dámy, tak král na F7 může být strašný. Jo, jasně. Ale v té koncovce ten král na F7 je pro toho černýho dost výhodný, protože tady kryje tohle, dejme tomu trošku slabýho pešáka, je blíž tomu centru a připravuje to, že černý zahraje věž D8. Čili teďka si ten černý pomohl tím. Tak bílý zahrál střelec A5. To vypadá zvláštně, ale uvidíme logiku, proč to dělá. A on vlastně chce zahrát, nebo chce zabránit tomuhle tomu tahu. A jeho myšlenka pravděpodobně byla, a to se vás teďka zeptám, může černý zahrát tenhle ten tah, aby nabídnul výměnu těch střelců? Čili co myslíte? Může nebo ne? Nemůže, protože po věž D7, tak si myslím, že ho ztratí. Jasně. Má někdo jiný názor? Nebo je to takhle pravda? A jsem rád, že se mnou komunikujete. Výborný. Super.
Čuji. Střelec na B7. Věž D7 a jsem v háji. Nebo ne? Ne v háji, ale ve vazbě. Dobře, jsem ve vazbě. Já bych řekl, že mu to možná ani nevadí. Proč mu to nevadí? Že se zahojí potom věžkou na H1 za sebe. No jasně, super, super, přesně tak. Tady to pravděpodobně ten bývej přehlíd, když to hrál. A to si myslím, že byl ten důvod, proč hrál vezde C6. Ten bývej byl jako strašně silný hráč. On si uvědomoval, že ta výměna asi není nic moc. Ale on si myslel, že teďka černý nemůže zahrát tohleto. Což přišlo v partii. A bývej to vzal. Protože kdyby přišlo tohle, tak je to naopak ten černý, který by mohl stát líp, protože by sebral střelce. A teď by sebral tuhletu věž. A teď má prostě figuru víc. Tenhle ten střelec jednak může vyjet hnedka, a kdyby jste ho zavřeli, tak potom může vyjet pomalu, že? Nehodně na to, že teda by se mohl pak jako obětovat na F3 a ten černý stejně bude mít pešce navíc. A hlavně bude mít teda figuru, já myslím, že ten střelec to co v pohodě vyjede. Čili tohleto on udělat nemůže. A střelec B7 je pro mě určitě výhodný tah, ne? Protože zase, když si vezmeme tu základní poučku, chceme vyměnit své horší figury za soupeřově lepší. Čili tenhle ten střelec tady nic nedělá. Tenhle ten střelec mi tady napadá tohoto toho pešce, je tady všeobecně nepříjemný, čili ho vyměníme. On to vzal. A teď už ten černý nemá vůbec žádný problém. Vlastně vyměnil všechny figurky, které potřeboval. A pozice je plus minus rovná. Tak bývej zahrál věž C1. Bývej si stále myslí, že hraje na výhru. Přišlo B4. A teď už ten Rubinstein viděl následující kombinaci. Přišlo věž C6. Jak si můžete všimnout, tak ten bývej dělá takovou typickou chybu. Tady prostě se na to měl úplně vykašlat. Udělat si rošádu, dát si sem někam věžku. Pravděpodobně by to skončilo remízou. Možná by třeba černý vyhrál stejně, protože už asi stojí malinko líp, ale nic by se nemělo extra stát. Ale ten bývej trošku zanedbává vývin a jde tady po pešákovi. Zahrál věž B5, moc pěkný tah. A teď ten bývej měl poslední možnost zahrát tak, vrátit se tím střelcem a furt vlastně stejný materiál, plus minus rovný. Každopádně bývej vzal. A teď kdo z vás je taktik? Kdo najde, jak černý získá figurku? Věž C8. Nefunguje věž C8. Věž B5. Jo, tady je spousta myšlenek, no vlastně. B3. Takže ano, tady jsou přesně tyhle ty tři. Čili tohle, tohle a tohle. Jedno z nich je správně, dvě jsou špatně. A tak vezmeme to jedno po jednom. Čili věž bere A5. Věž bere A5 a teď co? A teď chceme udělat B3, že? A když by mi to soupeř vzal, tak dám tak a seberu věž, ne? Ano. Jakou to má nevýhodu, tahle ta lajna? Když bude bývej chytrej, tak udělá který tah teď? Nebo když bude dávat pozor? Jasně. Třeba udělá věž A4 a vůbec mi to nevychází. Čili když to zahrajeme, čili sebereme tady, zahrajeme tak, tak teď ten bývej zahraje třeba tohle a bývej má kvalitu víc. Kdyby samozřejmě vzal, tak mi to vychází nádherně, ale bývej se mnou nemusí úplně spolupracovat. Stejně tak ten bývej může zahrát, předpokládám, rošádu a má prostě kvalitu víc. Tahle ta kombinace nevychází. Pak tu máme tuhle, takže tady už asi všichni víme, ne? Kdyby mi to vzal, tak černý zahraje, co? Když bere A5. Jo, takže tady máme vylepšenou verzi té kombinace. A dokonce teď hrozíme tím a tím tahem, a že si postavíme dámu, že? Každopádně ten bývej to podobně stále může vykrejt ještě. Dokážete objevit ten tah, který to vykraje. Prosím? A3. A3 myslím, A7.
A3 to podobně nevykraje, protože teď by černý zahrál co? Krám. Moc krát A3. Mě se to přehvít, teda minimálně ten tak, jo? Myslím, že teď by ten černý tě mohl překvapit. Měž A7. Jo, střelec bere A3 a tady ten pěšec by byl nepříjemný. Běž A7 je zajímavý tah, ale tady ztratíš tohohle toho, ne? To by taky mohlo být nepříjemný. Nehodě na to, že teda, když ti vezmu, tak je to úplně to stejný, ne? Stejně musíš sebrat a pak tak. Tohle nám taky nejde. Čili kterým tahem to ten bílý vykryje? Čili chceme vykrejt tohle a zároveň, že nám visí střelec. Čili chceme vykrejt B bere A2 a věž bere A5. Střelec D2. Střelec D2, jo, to jsem úplně nemyslel, ale to by taky asi šlo. To myslím, že je naprosto v pohodě. Čili teď jsme pokryli tady a zároveň už nám nemůže vzít. Takže ten černý nestojí hůř, jo, pravděpodobně. Předpokládám, že prostě po něčem takovým má tak aktivní figurky, že to hravě zremizuje, ale nic nezíská. Ten tak, co jsem myslel, tak je střelec E3, ale předpokládám, že to je vlastně úplně to stejný. Jenom mi přijde, že ten střelec tady stojí trošičku líp, ale... OK. Takže ten správný tah je teda věž C8. OK, čím hrozíme po věž C8? Věž C1. Jasně, to je jednoduchý, věž C1, výborný, tady hrozí věž. Čili přišlo věž C8, OK, tak si bývej konečně udělal rošádu a všimněte si, že to je 22. tah, to je většinou nechcete dělat. A teď teda jak? Jak ten černý získá toho střelce? Věž C5. Mhm. Výborný, chválím, věž C5. Napadli jsme střelce, střelec má jediný ústupový pole, on tady vzal, což potom prohrál časem, ale kdyby teda šel sem, tak jak to, že jsme získali střelce? Věž C6. Jop. A teď má tady tuhle nepříjemnou vazbu a ztratí figurku. Čili tady v té partii ten bílej vyloženě prohrál na to, že vyměnil všechny špatné figurky, které neměl. Jo, když si to vezmete. Tady bývaj vyměnil tohohle toho superešce, potom vyměnil tohohle toho střelce a jeho poslední chyba byla, že nedokončil vývin. Čili tohle je takový odstrašující příklad a zároveň příklad toho, že když vy nad tím budete přemýšlet správně v té partii, tak můžete výměnama strašně získat nad jakýmkoliv soupeřem. V podstatě v každé partii máte nějakou výměnu, čili zkuste nad tím takhle víc uvažovat. Tak a zkusíme se přesunout na další příklad. Tak tenhle ten se mi strašně líbil. A tady myslím, že bílý zahrál král C2. Tak, nebo respektive bílý, ale to je relativně jedno. Tak. Teď máme následující pozici. Tady to se hrálo v takovém zábavném zápase, kde hráli 2 versus 2. Vždycky jeden chlapík, jedna ženská. A tady je otázka pro vás, jestli má černý vyměnit toho střelce za tohohle toho jezdce. Zkuste se zamyslet a říct, proč ano, nebo proč ne. Mně to není dobrý tah, protože když se to sebere a on to sebere hákrát G3, tak ten jezdec, když pak uteče, taky skoro někam nemůže. Jasně. Jop, tohle vypadá jako naprosto správný řešení, že? Čili tady ten černý může vyměnit toho střelce za toho jezdce. Ten jezdec je pak napadený a v momentě, co ten jezdec uhne, tak ten můj kůň je naprosto blbej. Vůbec nikam nemůže. A já jsem vlastně vyměnil svého superového střelce za tohohle toho blbýho jezdce, že? Ale proto vám tohle ten příklad ukazuju, protože jak je to v šachách téměř vždycky, když máte nějaký poučky, tak platí zase téměř v každé pozici, ale jsou výjimky. A jedna ze základních výjimek je, když tam máte nějakou taktiku.
nějaký důvod, proč tyhle ty figurky zrovna vystávají za výměnu. Tady tenhle ten tah by téměř v jakýkoliv jiný pozici byl naprosto blbej. Přesně kvůli těm důvodům, co jsme slyšeli. Jenže tenhle ten jezdec dělá docela důležitou funkci, a to, že tady kryje tohleto pole. A ten černý, respektive černá v tomto případě, viděla moc pěknou kombinaci. Ona to vzala, což právě vypadá, že je naprosto blbost. Tak. No a teď pokud ten černý se stáhne koněm, tak ztratil strašně moc. Ztratil v podstatě téměř veškerou výhodu, co měl v té pozici pravděpodobně. Jenže může zahrát takový dost nepříjemný tah. Vidíte, který? Dáma B5. Ty jo, výborný, super, chválím. Dáma B5. A proto jsme to měli vzít. Jo, ale jestli jste si mysleli, že jste to neměli vzít, tak aspoň jste dávali pozor na těch předcházejících příkladech. Jo, ta výměna by byla téměř vždycky špatně. Ale teď jsme vyměnili, tohle je hrozně častý. I když útočíte, tak chcete vlastně vyměnit všechny obrané figurky toho soupeře, protože ty obrané figurky mají velkou hodnotu, že prostě chrání krále nebo nějaký slabý bod. Čili tady v tomhle případě šlo o to dostat tuhletu věž sem na E2 a pak tady je v podstatě mat. Čili super zahrává B3 nebo bývý zahrává B3. Když to pokryje střelec, že jo, tak si moc nepomůže, že? Teďka vyměníme toho jezdce za toho střelce a dáme šach. A vezmeme na B2, partie u konce. Tady nemá moc jiných obraných tahů. Já nevím, když třeba zahrajete tohle, tak jste ničemu nepomohli, že? Čili tohle taky není úplně dobrý. Takže přišlo B3. To dělá alespoň to, že teď se ten král může vrátit. Černý teď pokračoval dalším moc pěkným tahem, vzal zde. Samozřejmě, teď už se můžete asi vrátit tím jezdcem, ale tenhle ten tah je strašně silný, protože proč nejde vzít ten jezdec? Vyšef jedna. Jasně, vyšef jedna a sebereme dámu. A pak ta pozice je tak tragická, že ta dáma postupně vyzbírá úplně všechny figurky, co ten bílý bude mít. Čili přišel C4. Aby přerušil tu dráhu. Čili teď, kdyby on zahrál, myslím, že dáma A5, kdyby to vzal, tak už asi může vzít. A pak to nějak možná ještě vykryje, ale dáma A5 je strašně silný. Čili teď přišlo A3, čili tady zase visí ten jezdec, že? Čili kdyby vzal jezdce, tak co se stane bílýmu teď? A3. Dáma kam? A3? A3 možná taky, ale teda když ti zahraju tak, tě mohlo trošku naštvat, ne? Pokud. Nebo teď teda nevidím výhru. Čili možná tady budu mít lepší políčko. A3 je trošku ukvapený, si myslím. A3. Jo, jo, C3. A to je v podstatě úplně ta stejná myšlenka, tady hrozí mat, že teď dostane mat hned. Čili tady stále nemohl vzít toho jezdce, takže se stalo A3, aby tam ta dáma nevběhla sem, ale teď si zachrání, jezdce mohl zahrát už jiný tahy, ale a v téhle tý pozici má černý jenom pěšce víc, ale ta pozice je naprosto vyhraná, protože má aktivnější věž, aktivnější dámu, lepšího krále, lepší pěšcovou strukturu a tak dále. A tady to jenom proklikám do konce. Nejbere další pěšce. Ale a tady zautočil, teď se vzdalo. Vzdali bílí, protože dostávají mat. Čili vždycky, když děláte jakoukoliv výměnu, tak zvlášť, když útočíte, tak se vyplatí vyměnit prostě soupeřově obrané figurky. Čili kontrolujte ty prostě taktiku. Tyhle ty poučky, co si říkáme, tak platí téměř vždycky, ale jsou nějaký výjimky. Proto jsem taky ukazoval tady tuhletu. Tak zkusíme další.
Tak, my máme tuhle tu pozici, takový opakování si myslím, tady to hrál Nakamura s Kasymjanovem, pravděpodobně znáte oba dva ty hráče. A tady černý zahrál střelec D7. Tak. A teď ten bílej zahrál jeden tah a černý se vzdal. Čili zkuste přijít na to, který tah a proč se černý vzdal. Tak máte někdo nějaký nápad? Věž D1. Čili věž D1, to vypadá velmi rozumně. Věžka na sloupec. Co by byl tvůj další tah, proč bys to chtěl zahrát? Útočit na toho střelce na D7. Jasně, no, normální tah. Zvýším tlak. Není to to, co bývají zahrává, černý by se nevzdal. Ale je to normální logický tah. Má někdo jiný nápad? Já prosím, on tahle vězec E5. Vězec E5, to je taky. Velmi... Střelec D6? Normální, logický tah, dobrý. A černý by se nevzdal, je to plus minus rovný potom toho. Střelec D6? Střelec D6, teď se blížíme k řešení, ale furt u něj nejsme. Tohle ten tah vypadá, že vyhrává. Že tady visí. Jenže on to pokryje, ne? On zahraje E8, že? A pak toho ještě nezískáme a on nám vymění tu věžku strašně silnou tady. Čili správné řešení téhle pozice je relativně jednoduchý, když se zamyslíš. Jezdec G5, to je taky logický tah, který bych počítal, napadám věž, ale není to ono. Jo, ta věžka někam odběhne, pravděpodobně nějak rozumně, čili předpokládám, že po jezdec G5 by asi stejně přišlo tohle, ne? Vymění tu věžku a ten černý žije. Jo? Přece jenom černý má pešce navíc, takže tady musíme hrát nějak obezřetně. Tady v té situaci máme jednu figuru, která stojí fakt špatně. Která to je? Věže to. Tahle ne? Ta je úplně blbá. To nedělá vůbec nic. Která soupeřová figura je nejaktivnější? Černý moc aktivní figur nemá. Některý... Ano, tahle ta věž. Když se nad tím takhle zamyslíte, který tak by vás měl napadnout? Tohle. Věž E1. Super. No a ten bílý zahrá věž E1, černý se vyloženě vzdal. Což vypadá předčasně, jenže moc není. Vzhledem k tomu, že když třeba vyměníte, a dokonce ten bílej bude muset tím koněm zpátky, to vypadá, že jako je pokrok. Jenže teď přijde dalším tahem tohle a tady ztratíte jezdce. A ten černý nemůže dělat vůbec nic s tím.
Čili, že jo, když třeba, já vůbec nevím, co by dělal, čili ideálně bych chtěl zahrát tohle, že? Ale tam máme střelce, takže to nejde. Když zahraje třeba F6, tak je o tak pomalejší, že? To stále můžeme vzít. Čili tím si nepomůže. No a jinak prostě ztratí to vojsce. Tady není moc, co s tím jiného dělat. A kdyby nám to nevyměnilo ty věže, tak stejně můj další tah je střel z D6 a sebereme toho vojsce. V podstatě na jakýkoliv tah toho černého. Čili když máte nějakou pozici, tak zkuste prostě měnit své horší figurky za soupeřovi lepší. Je to téměř nejlepší strategie, co můžete dělat. V mnoha pozicích. Téměř nikdy to není chyba. Prostě když vyměníte svoji horší figurku za soupeřovu lepší, tak si prostě vylepšíte pozici. Tady je to teda extrémní, protože většinou, když jako uděláte nějaký, čekali byste, že ten vyhrávající tak bude třeba nějaká kombinace, že nějaký šach nebo něco podobného, ale tady prostě ten bývá jenom nabídnul výměnu a černý se zdal. Je takhle silný, ty výměny můžou být. Já bych řekl, že taky nejlogičnější taktika. Jo, určitě. No. A teď se dostaneme k dalšímu bodu, ale teda je možný, že tuhle tu partii spousta z vás zná, nebo pokud ji neznáte, tak byste ji možná měli znát. Každopádně o tom jsme se ještě nebavili, a to je docela důležitý, že když měníte figurky, tak pokud je vyměníte na začátku, třeba v pátém tahu, tak se nic extra nestane. Protože těch figurek ještě máte tolik, že dostanete takových příležitostí toho soupeře prostě nějak přehrát nebo něco podobného, že ta cena té výměny pravděpodobně nebude nějak extra velká. Jenže postupně, jak se dostáváme dál party a těch figurek tam ubývá, tak ta cena té jedné naší figurky se prostě zvyšuje. Doufám, že chápete, co se snažím říct. Čili když potom najednou mi zbyde na konci špatný střelec a já ho nemůžu nikam vyměnit, nemůžu ho nikam dát, tak prostě budu mít téměř figuru míň, že ten střelec nebude moc nic dělat. Čili když už těch figurek máte fakt málo, tak si ty výměny rozmyslete dvakrát tolik. Protože ty už pak nejdou vrátit a může to být vyloženě prohrávající tah. Tohle je úplně typický příklad na to. Je tu někdo, kdo to zná, tady tu party? Pokud jo, tak to třeba přeskočíme, pokud ne, tak to klidně projedeme tady tu party, protože je strašně poučná, ale... Čili je tu někdo, kdo to viděl, tohleto? Takže vzhledem k tomu, že mlčíte, tak asi není, že? Čili, a vzhledem k tomu, jak jsem to tak tady říkal, tak je jasný, co ten bývoj asi zahrál, že? Čili bývoj zahrál věž C1 a nabídnu výměnu věží. Což vypadá jako, že je ten správný tah. Přitom tohle to je hned úplně prohraný. To bych nedělala. Protože tady v této pešcovce ten černý prohraje. Ta černý vyhraje relativně i jednoduše. Proklikáme to celkem rychle, protože tady to už byste měli znát a máme spoustu jiných příkladů. Ale tohle to je velmi častá chyba, třeba se vám někdy stalo, já vím, že mě se třeba stalo několikrát. Když máte podobné pozice, tak dávejte si dvakrát velký pozor, jestli přejít do té pešcovky nebo ne. Většinou, když si necháte věže, tak věže zaručují největší šanci na remízu. Věžovky jsou notoricky známy, že jsou remizový, někdy s dvěma pešákama míň. Tady ten bílej nemá ani pešce míň, čili tady ten bílej může zahrát třeba F4, a jasně, stojí malinko hůř, ale jako nic, co by mělo prohrát. Jenže v momentě, co se tohleto vyměnilo, tak to taky vypadá, že by to jako ten bílej neměl prohrát. Jenže teď ten černý zahraje fakt krásný plán. A tohleto je jeden z důvodů, proč třeba dvojpěšci jsou špatní. Takový jde plán, ale všimněte si, že tohleto vychází až v nějaký pěšcovce. Jo? Jindy by to nevycházelo. Teď ten Rubinstein zahraje moc krásný plán. On se rozběhne tím králem sem. A tím pádem on má teď aktivního krále, krásného, a soupeř má tady strašně špatného krále. No a teď ten další plán, to bych vás tady mohl nechat přemýšlet, ale protože máme jiný téma, tak to vám jenom ukážu. Teď ten černý postupně, všimněte si, jak tady zablokoval ty pešáky, aby nemohl vůbec nic dělat. A teď jede vším dopředu. A to, co se snaží vytvořit, je,
že on se bude snažit v podstatě vyměnit tyhle ty. Když se vymění tyhle ti, tak ten král tady doběhne a vyhraje, ne? To je ten základní plán. Čili ten černý na to jde, či vymění tyhle ty. Teď přišlo E4, čili právě kdybychom si představili, nevím, třeba tohle, tak on by to vzal, předpokládám tímhle tím, pak dá tak a je po partii. S nějakou trošku, že musíme si dávat trochu pozor a předpokládám, že tady zahrajeme tenhle tak, zablokujeme toho dva, teď dáme G3 a teď je jasný asi, jak to dopadne, že? Sebereme toho dva a pak doběhneme semka a dva pešáci vyhrajou. Respektive tady bychom mohli dojít už, ani nemusíme docházet pro to druhý křídlo, ale to je ten základní plán. Čili bývají šel tak, ale to vlastně vůbec nemění tu situaci, teď ti pešáci jsou jenom o jedno dál a tím stejným plánem teď se vzdal, protože prostě tady prohraje. Čili z toho vychází, že když máte toho materiálu míň, už je tam hrozně málo figurek, tak si opravdu rozmyslete každou výměnu, protože tam ty výměny budou rozhodovat, jestli vyhrajete, prohrajete, remizujete, už se to nedá vrátit, už těch figurek máte hrozně málo a tak podobně. Tak zkusíme další. Tak tohle je celkem pěkná partie, se mi jaký líbila. Tak černý teď zahrál tak, protože tady hrozilo něco takového. A teď ten bílej zahrál strašně silný tah a ta partie skončí, myslím, za dva tahy. Ale chválně. Zkuste na to přijít. Čili bývej na tahu, co byste hráli a proč pak. Čili jasný, že ten bývej stojí líp, výrazně líp. Ale zkuste se taky vžít do toho černého třeba, co by ten černý chtěl udělat. A co by teda měl dělat ten bývej. Střelec D3. Čili střelec D3, jasně. Jaký máš plán? Obětovat ho. OK. Čili chceme udělat tohle. Jasně. A kdyby mi to vzal tak, tak tvůj plán je asi H7, že? Jo, jo. To vypadá drsně. Funguje mi to nebo ne? Zajímavý. No. Tyjo, to je nápad. To mě nenapadlo. Problém asi bude v týhle věci, ne? Když to zahraješ tak a sebereš, tak ti to může vzít tímhle, ne? Pokud vidím dobře. Měš G7 a se dobře dám. Tady ta dáma je krytá, ne? Tou věží. Jo, jinak by to asi vycházelo tady tohoto. Ale podobně nehrozíš vzít toho pešáka, si myslím. A ty teda jako bereme to, že černý nehraje, jo? Ale kdyby ta věžka odjela, tak to asi vychází krásně. Takže střelec D3 je normální logicky tak, šlo by to udělat, ale není to řešení. Tady to je možná nejtěžší příklad, co jsme zatím měli, ale dá se na to přijít. Možná vám pomůže, když to otočím. Když bude černý na tahu, co černý zahraje? Nebo co byste zahráli? Co vám připadá jako nadějný tah?
Jezdec C6. Výborně. Jezdec C6, ne? Napadneme věž. A teoreticky bychom někdy mohli vzít tady, anebo bychom mohli takhle zkusit převíst toho jezdce a napadnout tady. Jako furt stojíme blbě, ale to je ten tah, který chci udělat. Chci se mít tím koním. To moje jediná šance, jak se nějak rozmotat s těma figurama. Pomohlo vám to? Co mám udělat, bývaj? Střelec na A6. No, to už se blížíme, ale trošku líp. Střelec na A6 by taky asi ti vyhrál partii, jo? Ale můžeš líp. Věž A8. Věž A8. Takže ta pozice je tak špatná, že možná vyhraje šipově věž A8, ale věž A8 se mi moc nelíbí, protože on ti zahraje zde C6, ne? A pak vyměníš ty věže, ne? A když pak přijdeš sem, tak ta dáma se vrátí, jako samozřejmě ten černý stojí blbě, jo? Ale mně přijde, že zase ten základní poenta je, že chceme měnit svoje horší figury za soupeřové dobrý figury. Tahle ta moje věž je skvělá, tahle to nedělá vůbec nic, ne? To tady prostě nic není na tom sloupce, na žádném políčku. Střelec B5? Čo je správné řešení je střelec B5, tak? No a jaká je idea? Proč to chci hrát? Ten jezdec může táhnout, ale ten střelec ho není. Jo, přesně, kamkoliv ten jezdec půjde, tak ten střelec ho sebere. A vidí na to, že ho teda může sebrat všude zadarmo téměř. Ale když přijde tohle, tak ten bývají to vyměnil. Hrál tak a černý se zase vzdal, jo, vyloženě. Čili to možná bude nějaký vysvětlení, ale když se nad tím zamyslíte, tak on v podstatě nemá co hrát. Čili když třeba táhnete dámou, tak ten bývají půjde sem rozjímat. No a teď tady tu taktiku uvidíte, ne? Co teď bývají zahraje? Věž A8. Jasně, zahraje věž A8. Čili dámu táhnout nemůžem, že? Čili dejme tomu, že táhnem věží. Takže půjdem sem. OK. Tak. Ale teď stále nemůžem vzít, ne? Že přijde tohle, že? A stejně tak nemůžeme vzít tady, že? Protože přijde tohle. Čili to byl taky mimochodem ten důvod, proč bývej zahrál tak, že? Aby tady nebyl šach. Všimněte, jak byl chytrý. Že tohle taky nemůžeme udělat, takže nevím, bychom museli udělat tohleto, že? No a to ten bývej si může vybrat z milionu různých věcí, co by mohl chtít udělat. Ale dejme tomu, se třeba rozjede pěšcem, čili jednoho krásného dne dojde do dámy. A ten černý nemá vlastně tah, on nemá co vůbec hrát. Čili ten bývej časem prostě vyhraje. Takže tady správné řešení bylo zase ta výměna. Uvědomit si, která ta naše figurka je relativně k ničemu, to je ten střelec. Když tenhle ten nápad se mi líbil, to vypadalo zajímavé, ale bohužel. A tenhle ten jezdec by teoreticky mohl tady pomáhat v té obraně. Čili ten bílej ho prostě vyměnil. Tak, tady to bude, předpokládám, jednoduchý. Čili jste bílý. Otázka je, jestli má bílej udělat B6 nebo ne. Asi nemá, protože vyměňuje svého dobrýho pěšce za toho soupeřovo špatného. Jasně, rozumím ti. Co ostatní? Souhlasí? Nebo by byl nějaký jiný pohled na to? Rozumím, to vyměňovat nemá. Ten jeho bílý pěšec, jakože už prošel. Jasně, prostě dál a je víc nebezpečný, že? Takže ho nechceme vyměnit. Jo. Okay. A tam se ani nepohnul. Jasně. Bílej pěšec je už zapolovenou, tak bych ho taky už neměnil. Jo. A stejně ho ten bílej vyměnil, je to správný tah, jo? Ale takhle, jako udělat to nemusíte. Ale tady jde vlastně o to hodnocení pozice. Pokud tohle to stále hrajete na výhru, pěšce míň, tak B6 je špatný tah samozřejmě. Protože když to vyměníte, tak už v životě nevyhráte. Každopádně ten bílej stojí výrazně hůř a mělo by to vyměnit, že tady se vracíme k tomu, že když máme méně materiálu, tak měníme pěšce. Tady ten bílej
by to mělo chtít zremizovat, protože má pešce míň, má slabý to královský křídlo. Ten král tam navíc pravděpodobně nikdy nedoběhne, protože teda ten soupeřův král by mi tady všechno sebral. Tam pravděpodobně nemůžeme jen tak doběhnout. Jo, tam musel by udělat nějaký přípravný tahy těma pešákama, že? Ale nejjednodušší těma bývajíma je právě udělat tohle. Vyměníte tyhle ty pešáky a teď pokud chcete remízu, tak prostě hrajete tohle. Měl by bývají vyměnit věže teď, nebo ne? Pomůže mu to, nebo si je má nechat? Podobnou věc už jsme měli. Ne. Proč ne? Protože věž zvyšuje šanci na remízu. Jo, protože zvyšuje šanci na remízu. Když to vyměníme, tak naopak ta pešcovka je velmi pravděpodobně úplně prohraná. Jo, čili tady ten černý nemá v podstatě jak to vylepšit, bývají tady jen tak tahal dopředu. Teďka chytnul černýho za tohle toho pešce. Černý nevěděl, co s tím má moc dělat, tak tady vyměnil pešáky a za dlouho to skončilo remízou. Tady se oba dva dohody na remíze, samozřejmě mohli to hrát dál, ale pokud umíte obranu šestý řady třeba, tak tohle je jasná remíza. Nebo můžete jít krále v tři šachovat zezadu, tady už tohle je úplně jasná půlka. Čili když máme méně materiálu, měníme pešáky. Kdybyste si tam toho pešce nechali, tak samozřejmě jako velká chyba to není, jo? Ale v podobné situaci je to ten správný postup a mohlo by se vám to teoreticky vymstít, že jste to neudělali. Jo, protože ten černý by třeba to mohl dojít tím králem, nebo si sám vylepšit toho krále a není důvod tam ty pešáky mít. Samozřejmě pokud potřebujete tohle 100% vyhrát, tak možná to vy mě nemáte, ale tady to je prostě, tohle se nedá vyhrát bývajíma. Tak, teďka budeme se snažit zahrát lépe, jak mistr světa, bývalý Boris Pasky. Čili máme tuhle tu pozici. Koukají na sebe dvě věže. Černý má pešce míň. Má to vyměnit, nebo ne? Co myslíte? Nemá, protože pak to bude už prohraný ze černýho. A proč si to myslíš? Čili proč to, že tam nebude věže, to, že tam nebudou věže, zajistí to, že bývají vyhraje pravděpodobně? Protože má pešce navíc a černý nechce měnit figury. Aha, jasně. Souhlasí všichni? Nebo si někdo myslí něco jiného? Já neříkám, že tohle je špatně, jo? Vůbec ne. Jenom jestli má někdo nějaký jiný názor třeba. Bych to sebrala. Já bych ho pak někde chytila na chybě. OK. Takhle. Dobrá zpráva je, že až zahrajete jakýkoliv tah, tak buď budete hrát jako Boris Pasky, což není moc špatný, anebo zahrajete ten správný tah. Čili ten černý vzal, ale tohle je docela velká chyba a potom je to pravděpodobně prohraný. Zase, když máte nějakou koncovku a máte pěšáka míň, tak je ve většině případů ideální si nechat ty věže. Důvodem tady bude to, že v momentě, co vyměníme ty věže, tak ten bílej má úplně veškerý čas na šachovnici. Ten černý nemůže udělat téměř vůbec nic. A nám ještě bude chybět jedna figurka k tomu, aby blokovala toho soupeřového pešáka, který eventuálně půjde prostě do dámy. Když si tam necháme ty věže a zahrajeme například věž C5 třeba, tak ten černý stále stojí hůř, je možný, že to prohraje, ale ta naše věž je celkem aktivní a někdy, teďka teda ten jezdec docela, že ho kryje, ale třeba po nějaký výměně, pak někdy v budoucnu by třeba ta věžka tady mohla seprat. Nebo ta věžka může jít sem a může zabránit tomu králi, aby se dostal do té hry. Čili tady by ten černý měl daleko větší šance. I když to může stále prohrát. Každopádně, když to vyměníte, tak tohle to už je celkem beznadějně prohraný.
protože přehrajeme si, jak to pokračovalo dál. Bílej aktivizoval krále. Teďka využívá toho, že má toho pešáka navíc. A pomaličku, teď je přesně ta pozice, kde by se mi fakt hodila ta věž, že? Člověk, kdybych měl věž, tak prostě toho krále třeba kopnu zpátky a vůbec nic se neděje. Jo, ale tu věž nemám, takže teď prostě budu muset mít nějakou figurku, která mi bude krejt to jedno křídlo, aby ten pěšec neprošel. A teď je to vlastně už konec. No. On šel tak. A teď ten bílej vymyslel docela pěkný motiv, jak to vyhrát. Čiže teď chce prosadit toho pěšce. Vidíte, jak ho prosadil? Že když ten černý za to obětuje střelce, tak to ještě vyhraje pomalu, že? Ani ne pomalu, to by asi vyhrál. Jezdec D6, jezdec C8, jezdec A7 a jezdec prostě se dostane na C6. Tak to bys mohl tudy, ne? To můžeš rovnou. No to jsem mohl rovnou, no. A zablokuje tomu střelci diagonálu a prosadí toho pěšce na A8. Jo, to je ten správný plán, jo. Jinak teda nejjednodušší je tam jít tudy, jo. To je nejrychlejší, že? Protože tady ho zablokuješ odsud. Kdyby ho zablokoval tímhletím tahem, tak ti ještě pravděpodobně může zahrát toto, aby se ten střelec ještě dostal do toho bezpečí. A potom, když zahrajeme tenhle ten tah, že jo, když uděláme toto, soupeř půjde střelec A8, tak teď, když zahrajuje ze C6, tak stále nemůže toho vyhnout, že? Protože mi visí ten jezdec. Čili výhodnější je to udělat tudy. Zahrát je zde D6 a dostat toho jezdce sem. A to je v podstatě po partii teďka. Čili kdyby on šel něco takového, že? Čili co by teď ten bílej udělal? Teďka může udělat i víc věcí, jo, ale... Jezdec B7. Jasně, teď ho tam zavřu a pak ho chytnu, ne? Zaberu a je konec. Jo. Přesně tak, super. Tak, tady zrovna jsem vám chtěl ukázat, jak se ty výměny dají použít zahání, čili... Tady máme dámský gambit. Tak máme tohle to zahájení, to jste pravděpodobně viděli. Oba tady zahrajeme variantu, která se hrála tyjo, milionkrát možná. No to je ten, pterodaktyl. To jsem tak jmenovalo. Pterodaktylová obrana. Je to možný, že se to tak jmenuje, nevím. No a teď tady v této pozici, ten černý má celkem velký problém. Protože, a o tom jsme se ještě vlastně nebavili, ale pravděpodobně to taky víte, chceme měnit figurky, když máme méně prostoru. Proč pak? Z jakého důvodu? Že tady ten černý má méně prostoru, očividně. Proč bych chtěl vyměnit figurky? Tak jeli jste, předpokládám, že jste všichni jeli. Jeli jste někdy takovým, jeli jste vlakem, takovým kupéčku, jak je tam vždycky třeba pro 6 lidí. Jeli jste v tom někdy? V rychlíku, v takových těch starých vlacích, starých vagónech. Jste rádi, když jste tam sami, nebo když jsou tam třeba jenom dva lidi, nebo když těch lidí je tam 6? Co je pro vás pohodlnější? Sama. Logicky, že? Když tam je jenom jeden člověk. Protože pak se tam můžu roztahovat, mám tam úplně všechen prostor, je to prostě pro mě lepší. Když je tam těch lidí moc, tak ty lidi se nemůžou pořádně hejbat a není to pro mě úplně pohodlný. A takhle to funguje podobně i v šachách. Když máme méně prostoru, tak teďka ty figurky tady do sebe narážejí, ne? Jenže kdybych byl méně, tak ty figurky se můžou víc pohybovat, bylo by to pro ně lepší. Čili vždycky, když máte jakýkoliv zahání,
jsem vybral dámský gambit, ale mohlo to být jakýkoliv jiný zahání. A máte méně prostoru, tak jeden z základních plánů jsou výměny. Že chcete vyměnit figurky, abyste vytvořili prostor pro ty ostatní. Čili to je jeden problém, co ten černý tady má. Druhý problém je, že tenhle ten střelec je fakt špatný. Čili i kdybych vyměnil, když vyměním tyhle ty tři, za tyhle ty tři, nebo za tyhle ty tři, to je úplně jedno, která figurka mu zbyde, a mě zůstane tenhle ten střelec, tak pravděpodobně furt budu stát trošku hůř, protože mi zbyde tenhle ten špatný střelec. Čili teď ten černý potřebuje udělat to, že chce něco vyměnit a potřebuje dostat toho střelce ven. A proto tady už tyjo, to je známý od roku asi 1910, nebo něco takového. Ten černý tady má následující sekvenci tahu, která dělá přesně tohleto. Čili ten černý tady bere, teďka mění ty střelce. Teď mění jezdce. Teď hrajete na ten tah, aby například tohle je jedna z partí, co bylo. Vyměnil tohle a teď stojí úplně normálně. Má střelce proti koni, má otevřený sloupec a už nemá vůbec žádný problém. Čili jak, ještě jednou, jak to ten černý vlastně udělal? Tím, že to tady všechno povyměnil. Čili to, že vlastně třeba vyměňujete figurky, taky neznamená, že hrajete na remízu, jo? Vůbec ne. Tady naopak ten černý tímhle tím v podstatě hraje na výhru, jenom potřebuje vyřešit ten problém, který má. Čili třeba vám to pomůže, třeba si někdy zahrajete tuhletu variantu, třeba si vzpomenete. A fakt se jmenuje Pterodactyl. To je super, jestli se jmenuje Pterodactyl tohleto. Jakože tohle připomíná toho Pterodactyla nějak. Tak. Tady máme další pozici. Teďka myslím, že už to bude úplně jasný, ale jsme černí. Podvi nám věž. Máme dva tahy. Máme jich teda víc, jo, ale dejme tomu. Můžeme vyměnit toho jezdce za střelce a hrát věžovku. Nebo můžeme vyměnit věže za věže a hrát střelec proti jezdci. Co z toho máme udělat a proč? Já bych radši to hrál věžovku, protože to, když by byl ten střelec proti jezdci s takovouhle pěšcovou strukturou, tak by se to tomu černému hrálo špatně a s věžovkou má ještě trošku šanci ten černý. Mhm, jasně. Souhlasí všichni nebo má někdo jiný nápad? Čili třeba moje logická otázka by byla, když to takhle vyměníš, nebojíš se toho, že on má tyhle ty dva pěšáky, který tě prostě zavalej? Oproti tomu, když vyměníš ty věže? Že tenhle ten pěšec... No to je pravda, ale zase ten střelec proti koni, tak to by podle mě bylo ještě horší asi s těma pěšákama, nebo asi jo, takhle. Mně se zdá, že je lepší ten střelec s tím koněm. Protože ty... No prostě... Bojíš se těch dvou? Jo, když to vyměníš asi. Jo, tohle to ten černý řešil, jo? Jako ten černý byl docela silný hráč. On to vyřešil špatně právě. On nás zničí s těma dvouma pěšákama. Vypadá to tak. Čili takhle, správný řešení je... No tohle se stalo v partii a to není správný řešení. Správný řešení je to vzít. A zase, tohle už jsme měli několikrát a je dobrý, abyste si to pamatovali. Věžovky jsou ideální na to, když stojíte hůř v koncovce, protože tam máte největší šanci to zremizovat. Vypadá to strašlivě, že tihle ti dva dojdou, jenže když tady zahrajete pár tahů, například F5 teďka uděláme, tak teď ten bílej řeší úplně stejný dilema. Čili když já odjedu věží, tak já mám tyhle ty dva jako černý. Jenže já je mám už na F5 a E5, zatímco tíhle se ani nepohly. Takže tady předpokládám, že jasně, k tomu se hned dostanu, ale tady ten černý určitě nemá žádný problém, ne? Chápeme? Čili určitě by byl lepší tak tohle, jasně. Tak by to ten černý dobral.
Ale teda furt je možný, že to prohráme tuhle tu pozici. Ale při správné hře je tohle remíza. Spíš bych řekl, že bych pomalu radši hrál už skoro za toho černýho. Protože když rozjedete tyhle ty pešce, jo, a já se asi vrátím sem, bych řekl, a vy pojedete třeba dál, tak to vypadá strašně nebezpečně, jo, že ti pešáci prostě dojedou. Ale ten černý je taky extrémně rychlý. Jo, čili když třeba zahrajete takový detach, tak tady už vlastně tady by ten černý pomalu už, no, ještě, kdybyste třeba šli sem, tak potom tom tahu už je fakt jako mega problém. Tady asi ztratíte nějakýho pěšce, takže byste museli tou věží třeba semka, že jo, na E2, v téhle pozici. A teď ten černý pojede taky, jo, čili tady by byly nějaký závody, jo, předpokládám. A ten černý je taky extrémně rychlý. Jo, teďka vysíte věž. Vychází to plus minus na tempo, ale ten černý by neměl mít vůbec žádný problém v téhle koncovce. Čili rozhodně minimálně to dává víc šancí. Jo? I když mi, když to hodíte do počítače, tak ten hlásí 0-0, tomu to je úplně jedno. Ale po věž D4 hlásí asi plus 6. Tohle je absolutně prohraný. Problém je, že v téhle situaci, jak jsme tady, jak jste i řekli několikrát, ten jezdec je absolutně k ničemu. Že se hraje na, nebo takhle není úplně k ničemu, ale teda nepomůže nám nějak extra, že se hraje na obou křídlech, ten střelec je výrazně lepší. Navíc tihletí pešáci jsou všichni na bílém. Tenhle ten je extrémně slabý a tenhle ten pešec prostě pojede. Hlavní problém je, že ten střelec prostě kryje tady tyhle ty políčka, takže i když ten černý rozjede tyhle ty pešáky, tak to bude strašně dlouho trvat a ten střelec se když tak za jednoho z nich obětuje. A když se podíváme, co se stalo v partii, tak ten, to jsou normální tahy. Ten bílej pokračuje a teďka prostě rozjel toho B pešáka. Ale ještě tam může prohrát. Kdo? Ten bílej? No. Jasně, pokud to bývají teďka zahraje špatně, tak ještě prohraje. No čas, ale. Čas ještě. Jak to myslíš? Jako, že by prohrál na čas? No. To může samozřejmě, jo. Pokud má málo času, tak to taky prohraje, jo. Ale pokud se bavíme vyloženě o té pozici, tak tady to by ten bývají měl vyhrát. Čili zase, když máte, když budete mít podobnou situaci, tak si nechte prosím vás ty věže. Ve většině případů to bude lepší. Věže jsou strašně silný v obraně těch pěšáků. Naopak ty lehké figurky to dost často nedvládají tak. Tak, zkusíme ještě pár dalších. Tak, tohle je celkem pěkná partie. Tak, tady černý zahrál dáma E6. Teď jsme bílí. Tohle to bych taky mohl ukázat ještě dalších 10 podobných příkladů. Ale musíme taky někdy skončit. Ať vás to taky trochu baví. Každopádně máme tuhle tu pozici, no, tady Ivkov s Hortem. Hort je asi náš nejsilnější hráč, co vůbec hrál šachy za Československo, Česko. Ve své době byl pravděpodobně silnější než Navara, minimálně co se týče světového žebříčku. Každopádně tady tu partii prohrál teda. Zrovna možná se mohl vybrat nějakou, kde vyhrál, ale tak co už. Ale teď jsme bílí. Zkuste vymyslet další plán hry. Podobnou věc můžete v partii taky velmi často využít. Já jsem ji využil už několikrát. Zkuste vymyslet, co by ten bílej měl dělat. Asi není žádný tajemství, že zase půjde o ty správné výměny. Když teď vyměníme to, co máme, ve správný pořadí a tak, tak ten bílej bude stát. Excelentně.
Takže jestli budete mít nějaký nápad, tak se ozvěte. A asi na D6. Čili sebral bys na D6, čím pak? Z věží. Věží, OK. Seberem je věží. Co teď? Věžcem. Věžcem, seberu dámu. OK. A věž D1. Věž D1, dobře. Uhne dámou. Dáma C7 třeba. Právě myslím, že mám volný stoupec. No. Čuji, jaká byla tvoje logika? Proč to chceš vyměnit teda ještě jednou? Třeba to máš správně. Ale jak to udělat? Čili takhle, ten bývej tady stojí jako líp. Jo. Když uděláte téměř jakýkoliv tah, který nestrácí nic, tak budete furt stát líp. Ale ten bývej může stát téměř na výhru, když udělá správnou sérii výměn. A ta správná série výměn právě začíná teda tímhle tahem, ale ono je to jedno, čím to vezmete. Tak. A tohle právě vypadá špatně, protože my jsme se právě učili, nebo jsem vám říkal, že chceme vyměňovat ty naše horší figury za soupeřově lepší. Což v tomhle tom případě vlastně vyměníme toho do toho super koně, kterýho on by nám asi nikdy nevzal, že jo? Za tohohle koně, který je očividně horší. Ale děláme to z jednoho důvodu. Učil jsem, ale tak právě já jsem chtěl víc Anka. Děláme to z toho důvodu, že teď jsme ovládli sloupec. Ale který tak teď potřebujeme zahrát? Když ono, možná ani ten tak zahrát nemusíme extra, ale jak teď jako vyloženě ovládneme ten sloupec. Ještě minimálně jeden tak by teda tady byl dost dobrý taky. Jo. Dáma D3 nebo dáma D2? Jo, teď můžeme udělat tak nebo tak, ovládneme sloupec a to bude dost špatný. Stejně tak bychom teda mohli pravděpodobně zahrát A4, to mi taky přijde, že je dost dobrý, že ti leti jsou teda extrémně slabí. Což asi vysvětluje to, proč ten horčel sem. On teda nejenom, že kryje tady, že? Ale kryje, napadá i zde. Každopádně bývej teď zahrál dáma D3, to už jsme viděli. To jsme tady navrhovali, takže kryje a zároveň ovládá ten sloupec. Vylepšil dámu, čili on nemá čas vzít na E4, protože by na konci ztrácel jezdce, že jo, ty varianty. Že se stalo toto. No a teď jsme díky té sérii výměn došli do koncovky. Ale tahle ta koncovka je pro nás extrémně výhodná, protože máme aktivnější věž, máme dvojici střelců, soupeř má špatného krále, špatného střelce na G6, ten je úplně tragický. A ještě k tomu má příšerný tyhle ty pešce. Ty prostě časem postrácí. A to bylo i v podstatě to, co se stalo v té partii. Ten bývej se tady vylepšil figurky. Teď tady napadl krásně tyhle ty pešáky. A ti pešci prostě padnou. Stalo se tak. Nevyměnil zase, tady jsem mohl klidně nechat hádat, ale zase tohle to bych řekl, že je základní případ, čili proč nevyměníme, proč si chceme nechat tu věž? Čili je takový to úplně základní pravidlo. To, že v koncovkách máme větší šance s věží. To asi taky, a tady z toho věží určitě na C7. Ale který figurky měníme, nebo se snažíme měnit téměř vždycky? Naše slabý za jeho silný. Je ta naše věž horší než ta jeho? Není, ne? Ta naše věž je úplně super, ne? Lepší. Ta naše věž je výrazně lepší, čili určitě to nevyměníme. I kdyby to šlo, asi stejně stojíme líp v té koncovce, tak jako když si necháme ty věže, tak je úplně konec. Ta věž tady napadá to věžce, ten jezdec téměř nemá kam jít. Musel takhle dozadu někam. A teď ten bývej prostě tady se sbíral tyhle ty pešáky. Tady zahrál hrozně pěkně, ale v podstatě to, co on se snaží udělat, je, že tady teďka sežere tohle a tohle a bude mít tři pešce navíc. Což ten černej se vzdal teď. Že prostě pak ztratí celý to křídlo.
Tak, no a pomalu se chybíme ke konci. A já myslím, že tady máme... Jsem si říkal, že kdybychom se dostali takhle daleko, že vám dám pár takových příkladů. Čili uvidíme, jak vám to půjde. Zkusíme udělat tak třeba 2-3. A pak vám když tak ostatní pošlu, kdybyste chtěli řešit. Jestli nebudete chtít řešit, OK, v pohodě. Ale zkusíme vymyslet teďka. Čili tady je bio na tahu. Co pak má zahrát zase? Vzhledem k tomu, že děláme výměny, tak to je docela velká nápověda. Ale co má udělat a proč? Bych teďka za bílého zahrál střelce v 2, aby vyměnil toho černého střelce, protože ten černý střelec omezuje krále. Výborný, super. Bylo to těžký tady to? Přišlo ti to, že to je něco náročného? Ne. Čili tady máme, tenhle ten střelec je tu celkem k ničemu, protože tady nic extra nedělá, vzhledem k tomu, že tenhle ten střelec je výborný. Čili tady máme pravděpodobně naši nejhorší figuru a soupeřovou nejlepší figuru. Čili, pokud tohle to vidíte v partii, tak je velmi logický zahrát střelce v 2. Vyměníte ty střelce. Pokud on půjde sem, tak zahrajeme F4, což mu moc nepomůže. Že pak by se stejně asi musel vrátit, což by akorát něco ztratil navíc. Čili přišlo tohle. No a teď jsme právě vytvořili ideální pozici pro nás. Tady hrozí různý šachy a ten král je tady extrémně slabý. A teďka hrozí dáma B2, což by vyhrálo partii i hned. Čili černý zahrál tak. Bílej si vylepšil tu dámu a teď zahrál G4. A dá už nás to nebude moc zajímat. Bílej stojí výborně, za chvilku taky vyhrál. Čili vyměnili jsme našeho blbýho střelce za soupeřova správného střelce. Stáli jsme výborně. Tak, tady to bude možná trošku těžší třeba, nevím. Čili teď máme nějakou úplně jinou pozici. Otázka je, jestli má bílej vyměnit toho DSC za toho toho střelce. Já bych ho klidně vyměnil, protože když to sebere z dámu, tak pak zahraju střelec A3. Mhm, jasně. Jaký je to E5? Jo, jo. No, super, máš pravdu. Čili tenhle ten střelec sice vypadá dobře, ale je, nebo tenhle ten zde taky náš vypadá dobře. Čili tady to vypadá, že vlastně měníme figurky plus minus stejné hodnoty, ale tomu černému zbyde kupa blbej figur a navíc my získáme tohleto tempo. Takže tady správné řešení je vzít, získat tempo, přesně jak jsi říkal, a třeba veš C1. A ten bílej stojí výborně. Jo, tady můžou být nějaké takové věci a já nevím přesně, jak se to hrálo dál. Bílej stál takové výborně. Tady to je zrovna partie zase Rubinsteina, ale mohl se vybrat jakoukoliv jinou. OK, tak zkusíme teda, tady to vám šlo úplně krásně, tak zkusíme tady to je, myslím, těžší teda. Ale s tím asi skončíme, protože tohle je, myslím, těžší. Čili teď ten bílej má tady pozici a řeší, jestli má tady vzít. Čili zkuste se zamyslet, jestli má vzít. Po případě, jestli má dokonce ještě silnější tah třeba.
Já bych to neměnila a místo toho bych zahrála B4. B4? Ano. A to ti vysí dáma, ne? Vidíš? Jo. Ty vezmeš dámu, ale on to kryje střelcem. Čili B4 nejde. Tady nám fakt jako vysí dáma. Čili my musíme s tím něco dělat. Že logicky tak je to. Možná zahrát dáma D4. Dáma D4, jasně, to je silnej tah, hrozí mat. OK, jsi předpokládal, že ti zahraje černý. Právě, ještě nevím. Jo, to vypadá, to tak vypadá extrémně silně, to no. Já se taky zamyslím. Já myslím, že ten černý má nepříjemnou odpověď, pokud vidím dobře. Ale radši si to zkontroluji, protože to je, ale myslím, že jo, že by tě mohl trošku překvapit tím tahem. Doufám, že nekecám. Čili, schválně, já myslím, že když uděláš tak, možná kecám, jo, ale nemůžu ti zahrát tohleto? No jako, napadá ti to věž, napadá ti to dámu. Možná bych se z nejhoršího dostal těma černýma potom na tomto. Nejsem si úplně jistý, protože je tady spousta tahů na počítání, ale připadá mi, že by tohle mohlo fungovat. Já se radši podívám, ať vám nekecám, ale kecám, protože je tady tohle, to jsem právě myslel. Jestli funguje zdec F6, tak to je blbý. Škoda. To je moc hezký tah. Kdyby neměl jezdec F6, tak je to super. Já jsem se bál, že tam tohle to bude, protože ono to funguje tak, že když to vezmete, tak to vezme ta dáma a tady bude hrozit nekrytelný mat. A právě, že tohle je nebezpečné. Tohle, kdyby teď bývej neměl tohle ten tah svým úderem, tak je to super. A jezdec F6 by mi to docela zlikvidoval. Čili dáma D4 je nepříjemný tah teda. Čili co by ten černý měl dělat? Jo. No možná stejně tak blbě, že ti prostě musím dát toho pešce, no. Se mi úplně nechce, já si tam budu muset udělat. Nebo, schválně, ať vám nekecám, ať nehraju nějakou úplnou kravinu, no jasně, musím zahrát nějaký SH6, pak stojím strašně, no. Yep. Škoda, že nejde SDC6, to by bylo výborný. Čili dáma D4 je dáma D4 je téměř řešení, jo? Pokud po dáma D4 v podstatě vynutíš nějaký takový dotah, tak to je strašný. Nejenom, že visí tady, ale teďka už by mohlo fungovat i tohle. Čili dáma D4 může být klidně řešení, jestli jste to měli, tak to je super. Já myslím, že tady mám jako řešení ještě jiný, tak? Pokud se nemýlím. Já myslím, že mám tohleto. Což taky vychází celkem pěkně. V podstatě tady jde o to, že vy útočíte na toho krále a nechcete měnit svoje útoční figury, což v tomto případě je ten jezdec na tom E4, který je fakt krásný. Čili místo toho, abyste to vzali tak, čímž vlastně vyměníte toho dva a zůstane vám, furt bude zůstat líp, jo, ale zůstane vám prostě tahle ta věž, která do toho útoku není moc dobrá, tak to radši vyměníte takhle a teď zahrajete takovýhle krásný tah. Zjímat. Čili musí zahrát nějaký třeba takový dotah. A teď je zdec E4. To v podstatě vyhrává partii. Čili například, já ani nevím, co by dělal. Když třeba udělá F6, tak ztratí věžku v koutě. Když udělá věž D8, tak zůstane mat. Čili tohle to asi vyhrává nejrychleji, to věž C5. Ale
Dáma D4 by šlo taky. Dobrý, tak jo, doufám, že se vám to líbilo, že jste se něco naučili. Nebudu vás trápit dál. Tady mám ten vlastně soubor, pokud, nebo takhle, já to asi udělám tak, že vám to dám do nějakého PGN a pošlu vám to do toho, do té konverzace na Skypeu. Kdybyste chtěli si řešit dál na podobné témata, tak tady máte ještě spoustu dalších příkladů, kde se snažíte přijít na to, jakou výměnu má jedna strana nebo druhá strana udělat. Snad se vám to líbilo, doufám, že jo. A třeba se někdy zase uslyšíme nebo uvidíme. Mnozí z vás zase jedou do Luhačovic, ne? Na mistrovství. Nebo nejedete? Ano, a já jdu jenom tak. No, tak. No, tak i kdyby jel jen tak, tak to určitě. Doufám, že to tam bude dobrý, teda snad. Tak jo, tak se mějte a někdy příště. Tak zatím, čau čau, mějte se. Skládám. Ahoj, ahoj.